Slumem, ať to nemáte tolik. A vítám tě, Johanko, vítám tě, Vindorku, děkuji moc za upozornění, já jsem to vůbec nevšimla. A je to tím, že jsem měnila mikrofon, takže tak, takže je to tímhle. Já jsem si tady napsala... Johanko, vítám tě, Vindorku, děkuji moc za upozornění, já jsem to vůbec... To já nechcu! Ne, to člověk nechce, to nechce. Tak. Takže nebylo vůbec nic slyšet, ale každopádně mluvím tady o Y Games, o tom, jak jsem se měla. Myslím si, že to nebude tak zajímavý jako obvykle, protože upřímně ta akce se fakt jako hodně povedla a neměla jsem tam, řekněme, téměř žádný nulo, jakoby téměř žádný špatný zkušenosti, jo, ale určitě řeknu pár zajímavých věcí z mýho pohledu, co se povedlo, co jsem zažila a tak, tak doufám, že se vám to bude líbit. Vítám tě, Zdeňku, vítám tě na streamu. Takže první věc, jo, první věc, co vás jako zarazí na Slovensku, je to, že se tam nemluví česky, jo, to je taková... ne, ale jako, on se to člověk občas ani neuvědomí, ale... je docela, já jsem tam začala mluvit jakože doma i v zahraničí a takový, a já vlastně se si ani jenom tady vyndám vlas rybičkám, takže to by mohl být docela problém, tak. A on si člověk často neuvědomí, že vlastně mluví o zahraničních akcích a na jedný je, ač může mluvit v češtině, že jo, což je na jednu stranu super a na druhou stranu jako, ne, je to super, je to super. Ahoj Miha Dotyre, ahoj Jessie Inari. Hello, even if I don't understand. If you want to know anything, you can ask in English and I'll answer. But děkuji za follow. But I have to admit, this channel is mainly in Czech. Maybe this will change in time. But for now, I'm streaming for Czech audience. And I have no problem answering in English, as you can see. Ahoj Zendrixy! Tak, to byla první věc, jako nemluví se tam česky. A má to své výhody, má to své nevýhody. A v podstatě jste v zahraničí a mluvíte furt o tom, jako že jste na český akci a až je to tam občas trapný. A pro mě je taky trochu trapný, že já dlouho nedělám cosplay. No problem, Jessie. Já dlouho nedělám cosplay, takže já třeba hodně slovenských cosplayerů neznám. A většinou ty, který jako nejezdí na český akce, jako Anime Fest a takovýhle akce, tak já je neznám. Takže třeba Nikki cosplay znám, znám právě Haylin, protože ty objíždějí prostě i český akce, ale pak tam je spousta lidí, který já jsem třeba potkala úplně poprvý a upřímně... ještě si úplně nepamatuju všechny ty niky, takže se předem omlouvám, takový disclaimer. A předem se omlouvám, budu říkat třeba tenhle týpek, nebo tahle ta holčina. A já myslím, že časem si všechno zapamatuju a já fakt nemám paměť na tyhle ty věci, pardon. Děkuju Ajo za hosting a děkuju Soníčku Poníčku za hosting. Tak, druhá věc, který si všimnete na Slovensku, jsou jejich silnice. To je tak tragický, to je tak snad tragičtější než tady u nás, prostě v Ústí nad Labem. To je fakt síla, prostě tam to je... Ty vado se zrovna postovala na Facebook takový obrázek. Jak to vypadá na Marsu, jak to vypadá na Měsíci, jak to vypadá v Ústí nad Labem, tak na Slovensku je to ještě o moc horší. To je fakt příšerný, jako tam se zničíte auto. Nevím, jestli to bylo jenom v Bratislavě, ale člověk pak už jel jenom po dálnici, že jo, tak neví, ale jako v Bratislavě to byla teda síla. Jinak Bratislava, teď určitě urazím spousta lidí, Bratislava se mi zdála taková trochu jako Brno prostě. A hrozně mi připomínala Brno. A je to fakt jediné město, ke kterému bych to mohla přirovnat. Ale myslím si, že Praha má mnohem víc co nabídnout než Bratislava, když srovnám tyhle ty dvě města prostě. Dobrý vidět, zvlášť, když pojedu až ke Košicím. No tak to good luck jako, ale dálnice jako šly, ale prostě pak takový ty normální místní silničky. My... You're not late, Blee, I'm just starting. Hi, welcome here.
Tak, to byly slovenský silnice, to si můžu odškrtnout. A doufám, že se neurazila žádnýho Brňáka, ani Bratislaváka. Ale fakt mi tyhle ty dvě města přijdou hrozně podobný. A tak nějak v té Bratislavě jako není co vidět. Máte tam hrad, máte tam takový to UFO, tu nějakou restauraci, nebo co to je na mostě, což je hustý, to uznávám. Ale to jsou takové jako dvě věci, které můžete vidět. A to i tady u nás v Ústí je víc věcí, co vidět, jo. Teď jako nevím, jestli generalizuju, protože já jsem si žádnou příručku o Bratislavě nečetla, ale jsou to tak jako takové dvě jediné věci, které mě nějak zaujaly. Takže tak. Ještě, že moje oktávka je pasonána off-road. No tak to budeš potřebovat, uvidíš. A já přišel se za náma podívat, frajeris. Tak, to by byla Bratislava. Jo, já jsem vám chtěla ukázat to UFO. Prostě UFO, vypadá to jako UFO. Lounge. Login. Noise. Tak, jeden dál. Tak, další bylo to, že my jsme teda přijeli v pátek večer, což nebylo, nic zajímavého se v podstatě nestalo, takže já budu vyprávět až od soboty, jo. Jinak musím říct, že hotel jsme od Y-Games dostali pěkný, to je jako klobouk dolů. A za to jako obrovskou pochvalu. Snaží se hrozně. Ahoj mu kouboji, ahoj, vítej na streamu. Snaží se fakt hodně, aby dostali tak nějakým takovým jako požadavkům. A musím říct, že to, co říkal Michael Average, v podstatě jako není pravda, protože já jsem ani jedno z toho jako nezažila, jo. Tak. V sobotu jsem ráno nestíhala, takže jsem jako neměla ani natočený vlasy. A zase jsem nějaký lidi překvapila, že to jsou moje vlasy, že mám na Anču svoje vlasy, takže to je super, ale stejně si myslím, že by to chtěla nějak jako líp prostě vychytat příště, nebejt úplně v polních podmínkách, mít lepší kulmu a natočit si ty vlasy pořádně, aby byly hezky, hezky, fakt jako prstýnkový, ale takový splihlý, jako jsem měla, tady je moje fotka. Tady to je spíše, kdybych si to dělala na tom, na žehličce a ne na kulmě, jo. A Anička Valerius má přeci jenom takový jako opravdu prstýnky. Tak takhle jsem vypadala. Sice tady to je konec cosplay soutěže, tady to je v podstatě po celém dni, co jsem ty vlasy měla, ale přesto si myslím, že to mohlo být lepší. Takže nevím, co se o tom myslíte. Ahoj, Joanko. Joanka, moje zlatíčko. Tak. Já jsem v sobotu dopoledne měla jednu takovou jinou takovou povinnost a to byl rozhovor se Saifou. Jsem na to jako kejvla, že s ním budu mít rozhovor. Já nevím, jestli ho znáte. Saifa je takovej jako youtuber a moderátor. YouTube jsem chtěla napsat samozřejmě. A je to prosím vás týpek, nebo podíváme se na obrázky, takhle vypadá. A je to prostě moderátor, tak jsem s ním měla rozhovor a jako přišlo mi osobně, že měla jsem prostě pocit z toho, že jakoby úplně jako moc neví, co se mnou počít, tak jsme tak jako jokeovali spolu, ale myslím si, že by jako, teď jako neříkám, že to byl problém Saify, a myslím si, že by moderátor měl si zjistit jakoby fakt jako hodně info o lidí, se kterýma se baví, protože mi to přišlo jako, jaký máš názor na tohle, jaký máš názor na tohle. Ale takový to, co by třeba lidi zajímalo, a jako přímo o tom člověku, tam trošku chybilo, no. Takže když budete dělat rozhovor, jako vy, kdybyste byli moderátoři někde pozvaný, nebo nějaký uvaděči, nebo něco podobného, tak by to určitě chtělo jako dotáhnout stylem takovým, jako že se budete ptát opravdu na to. Jinak ta stage vám ještě ukážu, jak vypadala. Že se budete prostě ptát opravdu na to, aby ten člověk se mohl třeba taky odprezentovat, aby mu to třeba taky nějaký fanoušky přineslo a tak dále. Kdyby se třeba zeptal, hele, já jsem slyšela, že jsi vyhrála spousty soutěží a že si udělala tamhle to virální video a tohle virální video. Víte co, to je takový, je to milý, když ten člověk o vás něco prostě ví, no. Ahoj, Xandere, ahoj, vítej na streamu. Tak to bylo k tomu rozhovoru. A já se o YouTube za stolik třeba nezajímám, takže já, u mě by to bylo složitější dělat jakoby rozhovor s YouTuberama, ale zase u cosplayerů já trošku utuším,
A přece jenom o těch youtuberech bych si něco zjistila. Tak, vás určitě zajímá, jak to bylo s kostýmem, jak to bylo vůbec s kostýmama tam na akci. To vám můžu ukázat jednu fotku, kde jsme se takhle fotili. Určitě nějaký poznáte. Tady je Germit, co se hrbí, takže já bych to takhle ořízla. Ne, nebudu dávat pryč Hailin. Hailin je nádherná. A my jsme tam byli pozvaní jako cosplayerky a já, Hailin, Grumpy Kate a to je v podstatě všechno. My tři jsme byli porotkyni. A byla tam fakt jako cosplay soutěž, která se povedla, protože původně to vypadalo, že to bude propadák, protože spousty lidí jakoby Y Games pomluvilo kvůli těm jako nedostatkům, které se ukazovaly už před akcí, hlavně kvůli těm hráčským jakoby nesrovnalostem. Nevím, jestli jste o tom slyšeli, prostě neměli asi dost slotů pro hráče, tak se to snažili řešit dost, jakoby, řekla bych, špatným stylem a nakonec to dobře dopadlo. A každopádně a tady to a je část, velká část cosplayerů, který se účastnili cosplay soutěže. Pokud jste to nesledovali, tak nebudu spoilovat, kdo vyhrál, já to nebyla, jo, já jsem byla porotce. Ahoj Lenuško, ten Juggernaut, člověče, nevím, kdo byl, upřímně. Ale podíváme se na cosplayer.sk a maybe tam bude nějaká answer to that. Tak, Noir. Marek Noir Slovák, nebo Noir, nevím, jak se to vyslovuje. Každopádně o tom vám ještě budu povídat, to mě hrozně pobavilo, mi to přišlo hrozně jako povedený nápad. Tak, takže vidíte Ghost in the Shell, anime cosplay tam byly, Witcher, Lolko samozřejmě, Vovko, Hearthstone, či co si budete přát. Lolko zase tady máme, Dotu. A já jsem teda z filmu, takže já jsem tam trošku jakože nezapadala. Každopádně můj cosplay, jo, to je taková funny story, můj cosplay, to bylo vždycky. A ty seš jako za koho? Tak jsem tak jako takhle prostě chodila a ukazovala svůj telefon, jakože Anna Valerius, prostě nikdo vůbec netušil. Někteří řekli, jo, to je vlastně ta postava z Van Helsinga, jo, no jo, to je fakt dobrý. A ostatní takový jako, a to jsi jako fakt, jsi to jako ty, jako what? Prostě, no, takže poprvé, co nedělám nějaké jakože famous cosplay, your hair is just perfect. That's not true. That's not true. I was like talking about it some minutes ago that I really needed to curl it more to look like Anna, and I'm really not satisfied with my hair at all. A Tanek, myslím, pracuje úplně na jiném skinu, ale určitě Tanek tam nebyl, toto ne. Aj kvínko, moje žena Kevin, nejlepší žena na světě. Tak, takže cosplay soutěž ta byla prosím vás po obědě. A já, představte si, co se stalo Germiu. Já vám to musím ukázat. Já jsem si tam přivezla svůj bohatý výběr printů, kromě ikonu, tedy pro pohřebáka. Svůj bohatý výběr printů jsem tam přivezla. Konkrétně takový. Hej, lidi, já normálně jich prodala úplně kvanta. Nebo kvanta. Určitě hrozně málo, jo? Ale pro mě to byly úplně kvanta, já jsem s to úplně nemohla prostě. Děkuji, Joanko. Takže jsem tam nabízela svoje ultra mega high botáž kalendáříčky a svoje ultra mega high botáž fotešky. A lidem se to fakt líbilo. A já říkám, WTF? Proč se jim to v Lotyšsku nelíbilo, když se jim to tady líbí prostě? I don't get this. Prostě jsem si vydělala nějaký penízky. Takže jsem z toho měla úplně fakt hroznou radost jsem z toho měla, fakt. Úplně really much, very much. A kdo pojede, prosím vás, na Anime Fest, tak se těšte. Protože za prvý tam budu mít s sebou svůj mega high botáž Akon snímek a navíc tam budu mít téměř každý cosplay jako print. Blí, I'm just printing out more of this because
This is not enough. This is not enough for you. I'm just printing out more of these prints, more of my cosplays, and when I'm done, I'm ready to send it to you. I'll inform you about it. It will be ready in a week, I guess. I purchased it this week, so next week it will be ready to pick up and I can send it to you. Oh, Jesse, you're doing a Paladin? You have to send me that link then. I really want to look at it, how your progress is doing. Já se dostala do raid! Anička vypadá úžasně, držím palce do další tvorby. Je, děkuji moc za pochvalu, děkuji moc za donate, já si to moc vážím, děkuji moc. Fakt moc děkuji. A kdo by chtěl podpořit taky tvorbu, tak klidně si můžete koupit printíčky, které budu mít na Anime Festu. Fakt budu moc ráda, když se zastavíte a fakt děkuji za donate. It says it deleted the link. Yes, I have a limitation not to allow people to scam others on my channel. You have to send it to my private messages and I'll look at it then. Thank you. jo, takže já vám ukážu, jak to tam vypadalo, jo. Podívejte se na printíček. Jsem prodala, vidíte to? Podívejte se, kolik já mám printů. Tady plakát Farah jeden. Tady mám kalendáříčky. A podívejte se, kolik má Grumpy Kid. Prostě printů. A říkám, mně stačí asi tak jeden centimetr čtvereční stolu. A Grumpy, no já budu potřebovat asi dva. What the fuck? Prostě, to já z toho pane můžu a já tady nic ne, já tady takovou krabičku. To byl náš print shop tady. A ahoj Terko, Janko, to ne, to já zase takhle jako, já nevím, kupovat si ode mě print je hloupý, se pak domluvíme. Just Cherinka things. Ne, ale to je super, že má tolik. Pak víte, co to přilákalo hrozně moc lidí k tomu stánku. Já když jsem tam sama seděla, teď tam před mnou ty dvě fotky a já tak jako, proč sem nikdo nejde? No, protože neví, že něco prodáváte prostě. Tak. Jedeme dál. To bylo print shop. Ještě vám ukážu, ještě bych měla mít nějaký záběr na náš print shop. Nemám. Nemám jiný. Fakt mám málo fotek. Já jsem prostě vůbec nefotila. Já jsem pan Jaruna. Takhle to vypadalo pod naším print shopem. A jako upřímně, organizace i místo bylo fakt jako super, že tam nebyly skoro žádný delaye. A všichni měli svoje místo, všichni si zahráli, všichni byli spokojení. Byly tam stánky, které prostě vás pobavili lidi prostě. Byly tam dva obrovský stánky s cateringem. I když ten catering by se dal trošku i vylepšit, protože tam zas takovej obrovský výběr nebyl, ale myslím si, že na tuhle akci jako úplně stačí. Jsem koukala, že tam jako na Facebooku dávají prostě jednu hvězdičku iGames kvůli tomu, že si mohli koupit guláš nebo bagetu. No tak já nevím prostě, co chtějí jako si tam kupovat. Měli tam i sušenky, měli tam takový... Já nevím, já nejedu na lanku s tím, že bych počítala, že tam budou pro mě mít pizzu z pece, jako jo. Fakt ne. Hele, kdo to přišel? Jako anděl, kde mi září vykouzila úsměv nové tváři a člověk znamený jsem teď tebou zmámený. A děkuji vám za pochvalu. Armor kuší, lok. A, pamatelý, já jsem klok. Vítej Nordiku na stream a vítej Rudásku. A... Can I send on Facebook? I don't know how. Where can we buy prints? It's in construction. My prints are just a few of them on gamebrand.cz. I don't know. It looks like this, and you can click here. And I have here my small prints with calendar. And small and big stickers, and it will be stocked later more.
Because as you have seen, I have nothing yet. I'm trying different companies for prints, so I'll try to find some best quality, and then I will sell them for to international audience. Přišli se najíst nebo pobavit. Přesně, Terko. Jak se mám? Na Rudásku, já jsem včera byla až do 7 v práci skoro. My jsme měli 3 dní schůzky, takže je to takové my, ráda bych si tak jako zdřímala. Takže tak. Thank you, Jessie, thank you. Tak, a jdeme dál. To bylo tohle. Viděli jsme prostory. Tady vám ukážu ještě všechny účastníky cosplay soutěže. Já tu fotku trošku zvětším. Tak. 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 Tak, tady se můžete podívat úplně na všechny účastníky. Bylo jich jak máku. Ale díky tomu, že jsem věděla, jak hrozně dlouho trvá posouzení, tak jsem vždycky byla taková ta, co řekla, dobrý, další. Ne, takhle jsem to neříkala. Já jsem byla hrozně hodná. Já jsem byla fakt hodná porotkyně, paní. Paní porotkyně, co byla na všechny hrozně hodná. A ne. Já jsem prostě musela měřit čas, aby fakt každej dostal vyrovnaně času. Já se fakt hrbím, to je hrůza. Já se na to nemůžu koukat. A Nikolka! Prozrazena! Paní máma, no jo, no, paní máma. Tak, takže to byli účastníci. Abyste je viděli, já budu teďka víc povídat o té cosplay soutěži. Budu vám teda vyprávět o tom, jak to probíhalo. Takže cosplay soutěž normálně na akcích má většinou průběh takovej, že je předsouzení, pak máte nějakou chvíli a pak po nějaký době máte přímo vystoupení na stage. Pak je zase nějaká chvíle na vyhodnocení, někdy i třeba den, a pak se dozvíte, kdo a jak dopadl. Tak tady musím říct, že před startem soutěže, kdy jsme byli shromážděni v té místnosti, já jsem řekla všem jakoby jasně, hrbí se příště cosplay na zvoníka. Ahoj, Véno! Ahoj, Eros, Elorosy, dobrý večír, vítám vás všechny na streamu, všechny nově příchozí. Tak si představte, že já řeknu prostě před startem soutěže, říkám, prosím vás, hlavně dejte pozor, že my tady máme kolonku vystoupení, do které patří i roleplay. Přece jenom není to soutěž kostýmu, co pak děláš, magurku, jsi magor. Přece jenom je to soutěž kostýmku, I to soutěž cosplay a ne kostýmu. A play, tam je ten roleplay, tak prosím vás všichni přijďte. A první věc, co uděláte, bude nějaký roleplay, klidně jenom chvilku. A pak můžete úplně v pohodě mluvit o tom, jak jste co vyrobili, z čeho to je, na co jste pyšní, co nám chcete ukázat, jaký techniky a tak dále. Takhle jsem to řekla asi 2x nebo 3x prostě, jo. A já myslím, že to spousty ani jakoby soutěžících neví, protože my jsme jasně říkali s holkama, hele, když budete se chtít zeptat, co jste udělali prostě špatně, nebo co by se dalo zlepšit, tak přijďte po soutěži, můžete se zeptat, nikdo to neudělal prostě, jo. Což mě mrzí, protože já sama vždycky dolízám se těma judges a udělala jsem to na Eurocosplay, udělala jsem to teďka na Aconu, díky tomu jsem třeba scénku pro Cosplay World Masters úplně předělala. Ale jako brutálně. A udělám vtipnou scénku. A když říkám vtipnou scénku, tak se koukejte, kolik vrásek mám na čele, protože jsem to nikdy nedělala. Takže absolutně nevím, jak to dopadne. Jo, takže mi držte palce na Cosplay World Masters za 2 týdny. Za týden. Už se jdou za týden. No. Tak, jsem hrozně odbočila, co? Jdu si přečíst, co mi píšete. Já vím, že všichni dopadli na zem. Was it a big event? Blee, it was like big event for our country or for Slovakia.
It's country next to Czech Republic, but for Czech Republic it was middle-sized event, and for international cons and events it was a really really small event. Hype, cash people hype. Ahoj Jenky, či budu mít přednášku? Ano, prosím, budu mít přednášku this time o křídlech cosplay. A těšte se, protože to budu mít s Alim a s Ketrim. Každý z nás ukáže, jak jsme vyráběli křídla. A já doufám, že se vám to bude líbit, protože fakt to stojí už dost, už mě stálo fakt hodně docela fakt hodně práce a budu muset sebou táhnout křídla na Auriel, křídla na Farah, budete si je moct ošahat, vyzkoušet, zapnout, vypnout, vytáhnout, zatáhnout, slíknout, oblíknout, znáte to. Takže tak. Tak, jdeme dál. Řekla jsem všem účastníkům takhle přinejmenším dvakrát, že budeme vyžadovat tenhle roleplay. Že roleplay nebude jenom ve scénce, ale že chceme my trošku vědět, protože scénku může mít někdo roleplay, třeba to, že tančí. A jak my z toho poznáme, jestli ten roleplay prostě je jako komplexnější, že jo? Tak já jsem prostě říkala, budeme vyžadovat roleplay, jak se to dělá na všech akcích, všude v Čechách, všude prostě na celém světě. A i když jsem to řekla, tak roleplay udělali přesně, počítám, 3 lidi. 3 lidi, jo? A to i s tím stylem, že my jsme se snažili trošku postrčit a říkám třeba, tak teďka to řeknu na random, ale třeba ani kdyby někdo dělal Anu z Overwatche, tak řeknu, tak ano, řekni nám něco o sobě. A představte si, že by ten člověk začal říkat, no, tak já se živím tím, že pracuji jako uklízečka, a sbírám plyšový koníky. A já jsem tak jako koukala, prostě a to se nám stalo několikrát, jo. A říkám, hej, what the fuck, prostě. Lidi, teď jsem to říkala několikrát, že roleplay prostě ke cosplay patří. OK, nemám ráda roleplay až za hranice. Bylo to hrozný třeba na Intel Extreme Masters, když jsem byla v Katovicích. Tak to bylo fakt hrozný s Madlencí, která mě tam furt otravovala jako Jinx, jenom protože jsem byla Caitlyn. Tak to bylo až úplně jako fakt nervy drásající, jo. Takže to já jako úplně na to nejsem, ale rozhodně, prosím, dejte pozor, aby aspoň při té soutěži před těma judges jste fakt udělali aspoň minutovej roleplay. Prostě Zouví třeba byla skvělá na ten roleplay, ta se nám vplížila prostě jako headhunter, nedalí, se nám vplížila prostě do té místnosti, kde jsme měli to předsouzení. Úplně prostě, mě úplně zamrazilo, když jsem ji viděla, fakt skvělá. Jenom se napiju, jo, mám úplně křáplej hlas. Tak. Jdu si přečíst, co píšete. Jo, tak to se těším na fotku. Yes. Ani Prů neroleplayovala, to mě mrzí, když k tomu na Anime Festu nutím všechny. Upřímně mě to u Prů hrozně překvapilo. Protože já jakoby jsem věřila, že když někdo bude roleplayovat, bude to ona prostě, jo? Teď neberte to zle nikdo. Jestli tady seš Prů, tak neber to zle. Ale prostě vyloženě stačilo přijít a chvilku se chovat jako ta postava. Myslím si, že ti to hrozně ubralo prostě, jo. Úplně zbytečně. A ten roleplay pak při scénce byl super, ale fakt při tom předsouzení aspoň chvilku. Tak, další se podívám, co tady píšete. Ošat, Ježíš Maria. Druhý komendr. A já dělám roleplay do prase, vypadám, když jí, hele, nech toho Nordiku furt s tím prasátkem. Fuj, voda, je to voda. Jmenuje se Natürliches Mineralwasser. Protože dneska budeme hrát Zombie Army Trilogy s Majojim. Takže si na to připravuju. Takže to bych vytknula jakoby obecně. Nevím, jestli to můžu shrnout na slovenské cosplayery, nebo se to prostě jenom takhle sešlo.
každopádně mě to hrozně mrzelo, protože my jsme fakt jako by dávali roleplay prostě nula při tom předsouzení. Až nás to jako mrzelo a prostě říkali jsme si s Haylin a s Grumpy Kate, jsme si říkali, hele, ale když jsme to říkali tolikrát prostě, to jako neposlouchali, nebo tady se to nedělá a pak jsme nad tím takhle jako přemýšleli, jo. Takže to mě fakt překvapilo. Nesněží u vás, nebo se to padá za oknem? Naštěstí ne. Dneska celý den pršelo a stačí. Tak. A musím říct, že se tam sešlo jakoby dost pěkných cosplayů, až mě to překvapilo, jo. Třeba Jaina měla nádherný cosplay, mě se to fakt líbilo. Vytknout tam toho bylo málo, ale ten roleplay to prostě zabil, prostě fakt jako škoda. Já ty lidi úplně tolik neznám, jo, takže já, kdybych mohla říct, hele, já nevím, kdyby tam byla Joanka, jo, tak za ní prostě přijdu po soutěži a řeknu jí, Joanko, zlatíčko moje, příště ten roleplay prostě, musíš to vytáhnout, abys třeba bys vyhrála, kdybys ho měla prostě, jo. Takže bohužel, jak ty lidi neznám, tak já za nimi jakoby nemůžu přijít a říct, hele, a začít je tam poučovat. Já se prostě necítím, že bych byla v právu je poučovat prostě, jo. Ale myslím si, že to fakt hrozně moc lidem ubralo body úplně zbytečně, ale úplně. To je halus to okno. Hej, jaký okno? Vaše okno, nebo je moje okno vidět, sakra, já nevím. Máš, Joanko, máš? Já neříkám, že nemáš. To byl zase příklad človíčka, který ho znám, protože tě tady mám zrovna, tak vím, že se neurazíš. Tak, dobrý. To bylo ke cosplay soutěži. A jak probíhala, bylo to fakt super. Myslím si, že někteří měli fakt dobrý nápady. A zrovna konkrétně třeba ten Juggernaut měl úplně super nápad. Tady to v podstatě je healovací varda, jestli někdo znáte Dotu. Tak v podstatě Juggernaut si jakoby vysamonuje takovouhle vardičku, která za ním pak lítá, svítí zeleně a healuje jakoby okolí. Což je úplně super, on si to vyrobil. A normálně na to dal kolečka a vozil si to na vlasci za sebou. A vypadalo to naprosto superově, jako jo, fakt se mi to hrozně líbilo. Fakt vynalézavý nápad prostě. Jo, co jsem ještě chtěla říct, co se týče cosplayerů. Prosím vás, v Německu, když jdete na cosplay soutěž, tak v podstatě nemůžete mít nic pevného. V podstatě vaše zbraně musí být takový molitanový nebo prostě, řekněme, hodně pěnový až dětský, aby vás tam vůbec s tím pustili. A tady na té soutěži si prostě několik lidí vyrobilo opravdovou zbraň. Jakože fakt meč, prostě já chápu, že je to super vykovat si meč nebo vyříznout si meč prostě z kovového plechu. Ono je to hrozně super, jo, ale to si noste na larpy, sakra. Já jsem za to nedávala body dolů, jo, určitě, ať se to misinterpretne. Ale jde o to, že já jsem třeba chvílema, když na mě někdo máchal tím mečem, měla fakt strach, jakože že se stane prostě nějaká nehoda, jo. Dejte na to fakt pozor. A ty zbraně, je tolik levných materiálů, ze kterých si to můžete vyrobit, že je prostě zbytečný takhle riskovat, že vás s tím třeba na akci za prvý nepustí, nebo za druhý, že fakt někoho zraníte či zabijete, jo. To je fakt jako, na to dejte pozor, jestli tady někdo je ze Slovenska. On je i nekovovej plech, no prostě. Tím jsem chtěla říct, že třeba Jagger měl ten meč, fakt jako solid steel a že jsem ho téměř neunesla. A třeba tady Assassin's Creed, tenhle ten meč byl prostě vyřízlej jako plech. Ale přesto se mi zdál jako dost reálnej, jo? Tak, to by bylo tohle. A já bych se chtěla dostat k té cosplay soutěži k předávání cen. Prosím vás, já jsem normálně se zjistila, co je za ceny. Tak jsem si normálně řekla, že jsem měla jít soutěžit já prostě. Protože sakra, když oni vyhráli. Jo, já vám řeknu, jak to dopadlo, jo. Takže Zoe byla pro nás prostě absolutní vítěz. Fakt jako bezkonkurenční. Prue byla druhá a bylo k tomu právě tím roleplayem si to hodně zkazila. Ale ta scénka byla super prostě, jo. Zoe, ta to měla fakt jak kdyby vypadla ze hry, měla tam i letky,
fakt několik ledek i na zádech, prostě různý detaily, fakt superově udělaný. By the way, měla dready až do, k zadku, já nevím, jestli tady mám nějakou fotku, tady určitě najdem. Tady mám fotky, můžeme se podívat na všechny ty cosplayery, trochu to rozšířím. Ahoj Simíku, ahoj, vítej. Na LARPy ty kovový plechy taky nejradši, tam se právě mlátí hlava, nehlava. Každý správný rytíř má mít meč od krve, no. Mně je to jedno, kam si to berete, ale prosím, ne na cosplay soutěže. Takže tady to byl Jagger, tady je Zoe, tady se můžete podívat, jak fakt jako Zoe byla můj favorit. Prosím vás, věci, které já bych nešila, ona třeba šila. Tady ty věci na nohou, což je prostě úžasný. Jaina taky to měla krásný. Fakt super. Abych Chan vyhrála třetí místo, já bohužel, abych pravdu řekla, já nejsem moc anime tento nonce, jak se to říká, otaku, takže já ty anime cosplay moc nepoznávám, ale samozřejmě kvalitu práce dokážu ocenit. Zoe je fakt skvělá, fakt. Ahoj Micino, vítej na streamu u mě. Tak, pak jsme tady měli lolkařský cosplaye, tady měla spousty třpitek, což bylo super, to bylo úžasný. Hezký, svítila i hvězdička uprostřed hrudníku, fakt byla roztomilá. No Prů tam měla nádherný cosplay, fakt jako klobouk dolů, měla i spousty jakoby propsů. Tady to má laserově vyřezaný, děkuju za follow, děkuju moc. Měla laserově vyřezaný tu krajku a fakt jakoby fakt pěkně udělaný, jako klobouk dolů. A trochu mě mrzí, že byla na druhém místě. Když jsem zjistila, že tam jde a že tam jde s tímhle cosplayem, tak jsem fakt jako si říkala, tyjo, tak to bude asi první. A Zoe jako překvapila, no. Jako fakt překvapila. Ale přesto tenhle cosplay Pro je naprosto nádherný. To jako musí člověk obdivovat. Tak, tady máme Haylin. Já vím, že z dálky se to zdá jako, že to je prostě, že to jsou prostě bílé šaty, ale tato má tak nádherně vyšívaný, fakt krásně ušitý. Fakt super práce. Tady je Čerinka, ta má na sobě tris z Witchera, moc jí to sekne, fakt jako jo. Vypadalo v tom fakt sexy, takže já úplně, no, chlapi slintali, znáte to. Pardon, abych byla honorable mention, pardon, omlouvám se. Germy a její hlava děravá, všechno jí, co jí tam naleje, tak něco musí vypadnout zadem, znáte to. No jo, Germy, no. Germy. Chlupy slintali, jaký chlupy, chlapy! Já jsem tady ještě v noci došívala prostě tady to na pokoji ještě ty červený krajky. Ještě budu asi došívat, protože tady to byl takový nouzový plán, tady ta moje košile, protože mě má košile přijít už asi 2,5 měsíce, takže tak. Buď, nevím, rozhodnu se, než to vemu na nějakou akci, jak si rozhodnu, jestli to vylepším, nebo jestli mi do té doby nepřijde nějaká košile, uvidíme. Jo, byla jsem po roce, Simíku, byla. Samozřejmě jsem taky slintala, mě tam otírali kapesničkem vždycky koutky. Tady to je hezká fotka, jak má Zoe radost z výhry. Tady měla holčina Ahry z Lolka. Měla krásný chlupatý ocásky, ale bohužel jí z toho furt lezly drátky. A prostě stačilo tam dát prostě nakonec těch drátků, já nevím, očko, nebo já nevím, konec pingpongového míčku, nebo prostě nějakou zarážku, úplně jednoduchý řešení. Prostě přišlo mi to takový trochu zbytečný. Pak to vypadá jako, že to třeba není hotový, nebo tak, a přitom takový krásný cosplay. To nevadí, Simíku, mě to fakt prostě nevadí. Libové odpovězí. Tak, tady to bylo super, to si slečna ušila úplně všechno sama. A fakt moc hezky, moc se mi to líbilo, bylo to vynalézavý a jako upřímně zkuste si ušít bodysuit. I ta koženková, i ten koženkový kabát ušila, fakt super. Moc se mi to líbilo. Ghost in the Shell, by the way.
Assassin's Creed byl taky super. Tam měla dokonce dvě zbraně a normálně si udělala bracery ze dřeva, což nebo z dýhy, prostě fakt bomba, vynalézavá technika. Mně se líbí kreativita, když jsou lidi kreativní, fakt se mi to líbí. A kde mi můžeš mi prosím popsat, kde má pingpongový míček začátek a konec? Tak, nakonec těch drátků dát pingpongový míček, takhle jsem to myslela. Jestli jsem to řekla jinak, tak se omlouvám. Tak, a tady to bylo suprově propracovaný, dokonce si odlejvala všechny tady ty gemy sama, což je paráda. Fakt mě překvapila ta úroveň soutěže. No jo, tady máme Juggernauta s Healing Wardou, Zoe, už se dostáváme asi zpátky. Jo, tak to je všechno. Tak já doufám, že se vám to líbilo, ty cosplaye, fakt mě to příjemně překvapilo. Jinak celou dobu akce se o nás moc suprově starali. Já si fakt nemůžu na nic stěžovat. A pokud si někdo stěžuje, že od Y-Games dostal poukázku na párek v rohlíku, tak prostě, jako pardon, ale když jdu na akci, tak očekávám, že tam budou mít co? Párky v rohlíku, bagety, toasty. A pokud tam budou mít teplý jídlo, tak to bude prostě něco takového jako fakt guláš. A když si někdo stěžuje na to, že od organizace dostal poukázku na bagetu nebo na guláš, tak mi přijde fakt úplně jako scestný, jako co si myslí, že dostanou jako pozvánku do nějaký hotelové restaurace, každý den třikrát, nebo jako nechápu tohleto. Jedinou výhradu, co bych já k tomuhle měla, bylo to, že ty poukázky, co jsme dostali první den, jsme měli problém uplatňovat i druhý den, což já jsem si je jakoby, jelikož jsme dostali dvě, tak já jsem si myslela, že jednu máme první den a druhou druhý den, takže jsem s tím měla trošku problém. Ale to je možná z toho, že s tím nemám zkušenosti. That's all, mohla jsem se na to zeptat. Teď budu mít chuť na párek v rohlíku, já taky do dásku, teďka jsem začala slintat úplně z toho. Ach jo, ještě tady mám nějaký fotky vlastně. To je Germy. Hejlinka, Čerinka, Taumi moc dobře moderovala, klobouk dolů. Taumi znám právě přes Niky a nikdy bych neřekla, že takhle dobře prostě může moderovat. Fakt super práce. Není se za co stydět. Tady ještě pár záběrů z cosplay soutěže. Podívejte se na ty letky, fakt super. Tady měla ještě letky, na zádech měla letky. To fakt tomu hrozně moc dodá. I ta Jaina byla fakt pěkná, fakt super. Tady projedu rychleji ty fotky, abyste viděli. A tady vidíte i kde to najít, ty fotky. A to už jsem zase já. Teď mám hlad. Já taky. V Litvě jsme dostávali poukázky na burgery. Škoda, že polovina z nás byla vegetarián. Ó, to mě mrzí. Já bych si zrovna burger dala, nedělej mi chutě. Tak. A druhá byla teda Prů a první byla Zoe. A když jsem zjistila, co holky vyhrávaly, tak jsem si to fakt jako chtěla nechat, jo. Třetí místo mělo Horkovzdušku, ta mi teďka klekla, takže to by se docela hodilo. Já mám ještě starou, takže don't worry guys. Druhý místo dostala Prů, dostala úplně suprovej Dremel s tím prodlužovacím ramenem. A miliardy těch piččáren k tomu těch nástavců, já jsem jí to fakt nechtěla dát, ne? Ale pozor, Zoe vyhrála airbrush, jako vyhrála airbrush a nejenom jednu trysku, jako tu 3 mm, jako mám já. Ona vyhrála ještě 5 mm se spodním plněním, prostě fakt krásnou. A k tomu sadu na čištění, a k tomu i kompresor, prostě úplně komplet mega kruto přísnou sadu. A já když jsem na to koukala, tak mi takhle tekla ta slina, říkám, ty vado, to chci. Každopádně to byla sobota, v neděli jsme měli pak cosplay panel, který jsme dělali s Taumi, což jako zase klobouk dolů organizaci, že přemýšlela nad tím, že nemůže být zápas za zápasem na stage a že musí mezi tím být nějaký program. I když my jsme byli jako cosplayerský hosti, takový filler toho programu, tak já jsem se necítila nějak špatně a dokonce mi přišlo, že to lidi fakt zajímalo, což je fakt paráda. A
mám z toho radost, jako jo. A díky tomu, že oni počítali s tím, že bude takhle probíhat ten program a vždycky tam dali nějaký filler, jehož čas se mohl buď to smrštit nebo natáhnout, tak neměli téměř žádný delay, což prostě kde jinde to najdete, jako. I'm not sure if you know who Hanuska is, but you both had the same cosplay on the same day. It was the weirdest thing. She has the best Yennefer in my opinion. Hanuska? I don't know her, but I'll write her down and I'll try to find her on Facebook or somewhere else and look at her. Thank you for your tip. Thank you. Nejím jídlo mého jídla. Jo no, tady to schytáte vegetariáni od mých tady lidiček. Jsou samý chlapy. Masochtiví. A ještě vám tady ukážu fotku, jak tady judgeujem s holkama. Tu asi postnu někdy o víkendu na Facebook page, protože se mi fakt líbí. Mám ji fakt ráda, je to od Haylin focený. Mám ji fakt ráda. Jako, myslím si, že se celkem povedla. A jinak, jako co se týče akce, co bych tomu vytkla, jako nic moc, já jsem byla spokojená, já jsem měla veškerý komfort, co jsem potřebovala, v podstatě. Furt se nás někdo chodil ptát, jestli něco nepotřebujem. Dostala jsem Red Bully, dostala jsem pití, prostě dostala jsem poukázku na jídlo. Já fakt nevím, jako jo. Jo, můžu si stěžovat na něco, nevyhrála jsem PS4 v tom vole. Simíku, já myslím, že on ví, že nejsem Jennifer. Já myslím, že on myslí, že jsme asi dělali Anu. Já právě se na to kouknu, když tak mu to napíšu. Tak, já myslím, že to bylo Quiet Games. Já jsem si to moc užila, tu akci. Fakt jako mě překvapilo. Potkala jsem tam ještě jednu kamarádku, se kterou jsem hrozně dlouho, v podstatě ji znám jako virtuálně. Jsme na Facebooku v přátelích a konečně jsem měla možnost jí potkat, hrozně milá holčina. Dotařka, měli tam celý dotařský tým, prostě holky jenom. A měla jsem z nich hrozně radost, byla jsem tam za ně asi dvakrát nebo třikrát, byly hrozně milí. A měla jsem tam i holky z týmu, kluci tam hráli, prostě. Fakt super akce. Ty stánky byly taky zajímavý, prostě fakt jako... Já nevím, no, já nevím, co bych tomu vytkla, jako. Starali se o nás fakt dobře. Zajímá vás něco ještě ohledně Y Games? Protože já mám pocit, že všechny ty body, co jsem jakoby chtěla říct, tak jsem řekla, protože já si fakt nemám na co stěžovat. Byli tam fakt super cosplayeři. Pak druhý den přišly ještě dvě cosplayerky, které měly kostým z Heroes of Might and Magic, tak mě to... Tak mě to hrozně překvapilo, že taky jsou nějaký cosplayerky Might and Magicu. A to jsme si dali fotku, ale bohužel ne na můj telefon. Prostě já jsem pajkáče, já pak nemám žádný fotky, že jo. Dotařky holky se jmenovaly fakt, jmenují se Greedy Girls, prostě. A fakt jako super, fakt super. Jako, prej všechno prohráli, jenom nějaký showmatch vyhráli, ale co? Přijeli si tam zahrát, byli spokojení, že mají zkušenosti. Ani pod žádnou organizaci nechtějí, že Dota není moc podporovaná hra, takže... Zoe, chápu, jenže bohužel, já chápu, že tam není postup, jo? Ale myslím si, že když někdo už udělá jakoby skvělou soutěž, tak je škoda na to neuplatňovat nějaký jakoby mezinárodní kvality. Jo, a proto jsem to řekla i několikrát, proto jsem to jakoby několikrát prostě zmínila, že si myslím, že je to důležitý, když byste se chtěli třeba účastnit jinde, tak tyhle ty zkušenosti prostě sbírat, jo. A taky si myslím, že je to důležitý i pro nás jako pro porotce, abychom věděli, proč jste si tu postavu třeba vybrali, proč ji máte rádi, proč se vám líbí, protože je to pak hrozně vidět na tom, právě roleplay, tady to. Já, jak říkám, já ten roleplay za stolik jako nezastávám. A co se týče soutěže, tak to po mně chtěli úplně všude. Ale úplně všude. Žádná soutěž, až možná na Landcraft, což byla moje první jakoby soutěž vůbec, tak
to po mně chtěli fakt všude, no. Není to někde natočený, ta soutěž? Společné foto cosplayerky! Noise, podívejte se! Podívejte se, jak jsou nádherný. A máme tady i Johele, Nikki, Taumi, Cherry. Fakt všichni, podívejte se, já jsem byla i učesaná, no není to hustý. Není to hustý. Takže já chci prostě poděkovat všem organizátorům, co se na tom podíleli, protože si myslím, že odvedli fakt dobrou práci. A víte, že já, když někdo neodvádí dobrou práci, tak já jsem schopná to tady říct. Už jste viděli pár mých naštvaných streamů. Takže také nevyžadovala. Já jsem si myslela, že to bude asi, že na to nejste jakoby zvyklí jako Slováci, ale myslím si, že je to škoda. A myslím si, že na dalších i soutěžích byste to měli víc chtít, aby ty lidi pak přišli třeba na ten Euro Cosplay nebo na Cosplay World Masters nebo jinam a byli na to prostě zvyklí. Není to někde natočený, já fakt nevím. Taky bych to třeba ráda se na to podívala zpětně, připomenout si to, podívat se na to a nevím. Hele, Katrinka, ahoj Katrinko, jinak děkuju Cherry za tu fotku. Děkuju za poslání fotky, asi uložíme si to. Noise. Tak, to bylo tedy Quai Games. Pokud chcete ještě se na něco zeptat, teď máte prostor. Já zatím seženu mistra Majojiho. Škoda, že jsem nevychytala Portugalsko. Kvalifikaci. No, to by bylo super, jako. To by bylo super, jako. To, já si myslím, že bys měla velkou šanci se umístit.